Bomba. Max, tu chci se vždycky... Je to Kamaráde, prostě jsi kopeš hrab, vole. Tak kurva, máš tu adresu, že jo? Ty vole, ne? Kre ten tohle napsal, vole. Tak já myslím, že to je realita, ale ty vole. To nevím teda. Jako víš co, dokumentaci... No. Počkej, co nevím vlastně dělat? Vybereš si nějakou tu básku, tam si postavíš hrát a pak těšíš dřevo. A bráníš se prostě jednotkám, no, které chodí od těch hráčů. Ne, prostě tam si dáš toho ptáka, si proměníš na člověka, postavíš si hlavní hrát. Tím výzardem těžíš dřevo. Pak si postavíš třeba ty woodcuttery a tak a stavíš dělníky, pak si postavíš věžky. Ty tě brání. A eventuálně si postavíš třeba gold converter, ten converter je zlato na dřevo, za to získáváš zabíjením enemy jednotek a tak. A proč tady mám nějakýho wood variora, kterého nemůžu použít? Protože ten se ovládá sám a ten útočí na ostatní. Ty útočí. Ten se ovládá sám a útočí na ostatní. Epi, čeli ne. Já jsem nic neřekl. Je tady odlesním, kurva. Jinak v tyhle ty nové verzi přibyly pro nějaký nový endgame upgrade a balance hodně. Balance, myslíš ten balance jako jak jsi byl do toho fréra na level 50 a měl 10 000 životů, jo? Co? To nemluví. To byl dobrý shit, no. No, třeba tak, ne? Ale od té doby už vyšlo asi 10 verzí, jakože jo, takže... V každé z těch 10 verzí byl nový balance. A taky tam přibyly nový upgrady při endgame a tak. Že možná to je nějaký nový věci. A taky ten wizard má nějaký spell, jsem se teďka díval. Může spálit stromy, vyrůst stromy. Jo, no právě. Že vyrůst stromy. Jako jde ta budova spavnuje jednotky kolem sebe. No, protože jim začal. Spavnuje automaticky, no. Jo, a teď utočí. V tom čase prostě se všechny rozutečou proti sobě. Taková, že se ty jednotky jako rozutekly jako na dvě strany, jo, tak to je bomba. To jsem si vždycky přál. To je super, ne? No. Tak to je nejlepší. Jinak doporučil by vám to spíš postavit nějakou věžku a možná na obranu. Ale nevím, asi to nepotřebuješ. Ono na to nikdo nejde. Ty vole, na vinička jdou. Myslíš, že to dáš bez věžek, to bych si nebyl jistý. To, no, dám to bez věžek. Jsem zvědavý teda. Opravdu, ale opravdu zvědavý. A can build that. Dobře. No proč si v té verzi ten Borkon vydrží absolutní hovno? Ne, no, vydrželi předtím absolutní hovno, akorát ten nejel. Já jsem bral právě verzi, kde vydržel úplně ty vole, tak to bylo OP, jak jsi měl asi. No mohl si s ním krásně repairovat, no. Tak ty můžeš taky repairovat, jo, ale. No, ale tak jako nemůžeš repairovat, když do toho utočí, jo. No takhle, když do toho útočí do věžka a ty repairuješ, tak to dá úplně v pohodě ta věžka za psama. Že jo, prostě, jinak se mi zdá, že ten vůdka je určitě nějaký levnější. On stál předtím víc, ne? Předtím stál 300, teda 250 stovek. 250 stovek, no. Teďka stojí mnohem míň. Teď stojí mnohem míň. Myslím, že ten Gallenwurst je tak docela v řeči. Nebo není? To brání tam turecky. Když na něj točí červený. To ano. Ale od Vinda asi to půjde brzo. Mám pocit. Hele, ty jsi to nějak bránil, jo? Ty vole, jak to děláš? Vy? Vůbec nechápu, jak je to možný, ty vole. To se za ozvenu, ale tam. Zde má to ozvenu. Nevím. Můžeme vůbec za to? Můžeš pak konvertovat, když si postavíš ten gold converter, tak teď ten converter je každých 30 sekund 250 goldů za 300 dřeva. Ale ty vole, to jsi nepostali. No máš se odnout ty tu ozvěnu? Mně se zdá, že tam je nějaká ozvěna. Taky. Je tam ozvěna někde, no. Já jsem to asi postavil teďka hodně blbě. To je ní. Já jsem si zastavil sám ty vole svého buildera. To prdele, můžete uhnout, nice. Já potřebuji vykřížit ten strom, aby tady uhli už konečně. Když se já potřebuji obnovit svoje woodcuttery, vole, tady jsem. Já potřebuji spalit ty stromy. Já jsem si to omylem, vole, zajebal oblast stromama, nebo teda
budova má, tak nemůžu těžit stromy. Ježiš, on nemůže vůbec jít pryč, jo? Já musím přeletět toho pas ptákem. Ten galet vůd bude hrozně napíderej. No to teda bude, no. Pokud to hladne. Prostě jste mi vůbec věšky, já nepotřebuji tady věšky. No tady k sobě, takže to má, jsem si teda. Bude hrozně napíderej. No já si myslím, že všichni budou chodit na mě, ale na mě nikdo nechodí, to je bullshit. Tak chodí ten galet vůd. Ani na mě nikdo nechodí. To je bullshit. Na tady má chodit ten zelený, ale... No, tak asi já asi těžko, tyhle. Ne, ten světlozelený, já jsem myslel. Světlozelený. Když je tu tolik expertů, mám dotaz, se kterým by se mohl pomoct. Nikdo mě nemá rád, co s tím mám dělat. Bejt oblíbený. Kdo, že ho nemá rád? Nikdo. Aha. Musí se stát... To je v pohodě, to je v pohodě. To neřeš. To je spíš... Dobře. Jo. Dobře. Mám se těšit. Bude tady od lesním za chvíli. Nebo dva. No, třeba je tady dost, takže jo. A takový ty velký stromy vydržej hrozně dlouho. Tady ty. Jo, trvá to dlouho, no. Musíme toho Galenwursta zničit co nejdřív, aby jsem tolik nenafidil a nezničil nás. To je a bajtová práce. Já vím, no. Ty, já mu jdu asi šikanovat s Vizardem, nebo nevím. On vůbec těží. Já jsem mu zničil nějaký ty dřevní mlíny. Jo, viděl jsem, no. Znova. A jako hodně mluvím, těží hrozně málo. Dole, ty vole. Já hraju tak jako na zmnozo, ty vole. Vidím, no. Ale nějak to nepomohlo, to na výhře po jednou. To mám hrát. Tak to se posral, ne, ty vole. Budu brutálně fat. Ten Galenwurst. Jak zvednu populaci? Ale musíš vylepšit hlavní vodou, ten castle. Ty tam. Budu mu vylepšit. Hlavní budu. Je na piču. Je to drahý, no, jak svině. Je totálně na piču. Já to skvěl mám. Já mám bulku už na dřeva. Chybí jom 600. Mě taky nevím 600, no, chybí. Jak mentál. Já budu šikanovat, já budu zabít ty workry mým Vizardem. Doufám, že to budou aspoň goldy. Jo, to jde? Jo. Mm-hmm. Jo, jsou za to jo. Goldy. Jo, to je to dvě, to nevadí. Dál se obdělí. Mě žít, ty vole, ty kundy. Nice, natáhl jsem jeho, jeho pesunty na mě. Dvě, jste mi to! Je víc věžek. Ty věšky se taky lepí, ty vole. Jo, jo, jo. Je to lepší, tak mají multishot. To není jenom vyjednotovat tu hlavní budovu na po 5000 level. To mám šanci. No musím čít to budovu. Hlavní musíte. To taky, to nejde. Kdyby to šlo ovládat ty jednotky, tak proč ne, ale to nejde ovládat. Chceme zničit ty věšky tím Vizardem. Tím Vizardem musím zničit ty vešky. Jo. Jo, a už tam není jdu. Já tady musím šikanovat tím Vizardem. Já musím ho šikanovat k smrti prostě. A můžu napadnout i jeho Vizarda přímo? Jo, Vizardem jo, no. On se resetuje. On se obživí, musí zničit tu hlavní budovu. Jo, proč ho po mně napít? No ne, jsi si mi zničil věžku, hurá. Bože, já bych nemůžu lítat ty lenu nakonec, já potřebuji taky něco dělat. Ne, typni. Teď zase tady nahoře, teď ještě tady zápětí dole. Nice, dobře mu to ničíš. A proto s vámi nebudu hrát, když mě nemáte rádi. Tak kdo řekl, že tě nemá rád? Já? Oh shit. To je v piči.
Nice, nemůže opravovat více budov, takže mu to můžete hezky ničit a... Ten se mu cítí hodně špatně teď. Prostě šikanujete, co? Jo, no. Tím, že mu ničím tohle budovu, tak nemá příležitost opravovat ostatní. Ale opravuje to strašně rychle. No ale on může opravovat jenom jednu budovu na jednu, že jo, takže může jakoby ničit časem všechno. To je zajímavý. Nebylo. Co nebylo? Když upgradeneš ten wound, tak to zabije ty dělníky, který měl. To mu rady neděláš, jo? Prděl. Nice. To. Takže jsem dělal znova. Nice. Jo. Jako ty level 2 tě mám zabíjet, jak ty vole, když to nestíhám repairovat tady, já jsem dole ty vole. Když upgradeneš ten castle na level 2, tak už rovnou tím můžeš dát ten upgrade na více dřeva. Já vím. To nice. Pojď se. Jo, ty vůdka 3 jsou hodně levný teďka. Nice. Já už mám všechny vůdka, to je na dvojce. Cože, jak to? To je ani náhodou. To je posílá Warriory level 2. To já nevím taky. Když ten Woodcastle, tak si ti upgradenout Warriory z toho Woodcastle. No z toho Woodcastle jenom, z těch kasáren ty musíš upgradenout ruční. On je totálně v prdeli. Já jsem nemohl dělat nic, já jsem nemohl dělat budovy. Tebe zničili. Tebe zničili, jo. A je Fiza, už prohrál. To brzo, ty vole. Nemohl prohrát prostě o 20 vteřin dřív. To byl on ten, kdo tě zničil? No tak samozřejmě, drtil ze zhora, že jo, protože on tam na mě postavil 4 barakce, že jo. A to jako udepuješ 4 barakce, když... Potřebuješ více vůdkatrů, nebo potřebuješ si něco postavit a jde ti ze spora i ze zále. No až 500 goldů za něj. Já se po to vyzadaje 500 goldů za něj. Ty vole. Tady chci to neváš, jo, protože všechno půjde od Muradina na něj, vole. Píč, co to je, ty vole, Muradina, vole! Kdy to je toho, kurva! Pojďte na to samotný taverek. Nice, 100 goldů. Taverek, ne baraku. Já vím, počkej, to se dělo ze spojení. Ty to tomu trošku chvíli podrží ty vojáce, no. Jo no, ale to je to podle mě ubrání. Úplně na chvíli. To bych tam vrát. Ne, to, ale se to upgradelo. To by bylo hrozně na fidění, to je bullshit. Sauron se jako skončí. Jo, Murady nevole, co to máš, vole? Delete to, kurva. Ježiš, ten tam toho Warcraft, ty vole, 600 životů. Pacha, že nechci ten Warcraft, jo, Vajta. Tak pičo, to je kreten, vole, já to nejsem schopný zabít, vole, co to má trojky, vole? Dvojky. Já to taky dvojky, ale ono má prostě vylevelovaný, ono. Toho jednoho, no. Má ještě nějaký postavit, ti to dřív rozmrdá. To co to nebylí, vole? Ty to nechceš chcípnout, píčo! No, ale no. Ale už umře. To 15 000 našich hra, to se posral. To mám jako vzít, kde? To není zase tak těžký. Když máš...
Ty jsi zapamatuješ tu minulou hru, kdy jsem měl takový brutální feed prostě, že jsem ti absolutně neměl šanci odrazit, když jsem byl na stejném levelu jako teď. Ale to bylo až později, že jo? Nebo ne? Sera krát to, že moje jednotky vole chodí... Nahoru, na furt nahoru do píče, kdyby chodil... Já jsem taky potřeboval, aby mi spíšili dolů na Moradina, že jo? A zase tam nahoru do píče, tady braňte kurvy! Bachávajte! To vole... Vyperl ty věže! Bacha, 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 umřeti, umřeti! Já už mám třetinu, no, už mám třetinu na naši upgrade. Já potřeba bych pomohl Vaj s tím, tady. To nemůžu, vole, že se zabrání, vole, až ti na to mrdé, no toho... Já to chápu, no. Samozřejmě pochopitelný. Mí ty jednotky lítají, vole, já je potřebuji tady do prdele, ne někde v píčí. Ta level 2 hodně potahá, no, tam ten multi shot. Máš dost goldu, ne, Vajta? 2000, než chtěl to měnit, vole. Tak mám upgrade. To bylo lepší. Ano. Jsi se toho nedostal. Nemám to dřevo do píč. Dráka. Jo, kolik věžek tady postavil. To je, on se tady brání fakt hodně usilovně. Omika za chvíli na trojku. Vůbec netěží dřevo. No, za chvíli ano. Murady, neskoušej to kurva. To já ne. Žádná trojka do píče. Proč? Zadný proč, vole? Vypaska je jasně, pane. To je jasný. Nic zvinil, jak to už je, kurva. Proč? Žádný proč? Odpověď je jiná. Ale proč je jiná? Ten vpravo nahoře už jede na trojku. Nebo už upgrade trojku. Ne, ne. Tak si na ní zautoč, ale jdu mi pokoj. Ejda. Já a Fiovi jsme tam hodně podobně. Jo, už mám kasta na level 3, nice. Konečně. Už mám dělat půlku. Ty až prdel. No tak ty jsi nafiděnej. A na to, že já, na to, že já nezabijím skoro nic, tak je to docela dobrý. Máš 500 milionů bodů, co chceš? Chci nějaký zabití aspoň. Ty sice zabijem trošku dělníky, ale... Zabijem tady ale tak nějaký pár dělníků občas. Teď si dělám ty turety, píčo. Jo, je potážený. Já jsem neměl čas se prostě stavět. Aby chodil prostě stavět tak strašně moc jednotek. No to vím, no. Když to nedáš na začátku, tak už to nedáš potom, no. Já, potenciálně jo, kdyby ten kokot držel na mě postavil ty třeba Raxy. No. Tak bych to odebnul. No to asi jo. Nahoře si drží, vole, ale už to má dál v těm dřevům, takže už toho moc nenatěží. Ten už teďka mění jenom zlato za dřevo, ty vole, ten zelený. Kalet pas. Research complete. Tady si arch je komplete. No, ten level 3 bude, to tady bude prášit, ty turety. Tady mu tady bude nabit vodry. Ten mi to zabije všechny workly, jo, teďka to si až prděliš to upgradeneš. No aspoň to rychle to všechny dělají nové workly. Já předtím to bylo pasivně zvyšování, že jo. A mě to všechno teďka zabije, no to nevím jako jestli je dobrý úplně. Tak vypadá to, že dole bude teďka přesko z cajku od Muradina, pokud nábry na trojku, vole. Tak a bude jí už má za tomto. Čurák, vole, jebany. To je teďko z čuráka, vole. Já ho mrdám, píčo.
Ne, v pohodě, máte tím barak na dvojce. To je furt platný, vole. To je nechlubý, jo. Kdyby aspoň moje lidi utočili vůči němu, ne? Ale ono si to prostě utočí nahoru, kurva. Kdyby to šlo nějak nastavit do hajzlu. Já mám to, že tam v jedné verzi bylo možno zautočit jinam. A nevím, jestli to na to nejde v tom woodcastu. Ne, takhle útok. Máš tady back to work třeba? Jo, tady, ty nemůžeš konvertovat procenty na vojáky, jo, to jsem ani nevěděl. Jo, můžu. To už je na oblom, má, to bylo ani nevím, tak to. Jsem ani nevěděl, tyjo. Můžu mít, zničím mu zatím davarky, nějaký goldy navíc. A White bude dole v pohodě. Jo, White je dobrý, no. Dokud nebude mít, tak mu rád jednak 6 baraksů na trojice, tak. Dobrý, má jenom 3. Má jenom 3, jo, že. To mu nestavit? Ne! Tak, když chceš vyhrát, tak chci vyhrát, ale řekla ti to takhle. Já chci aspoň jednoho, ty vole. Řekl ti, jak se tohle ta hra vyhrává, jo, i když jsem prohrál. Vyhraj první, že přičíš bázi, kde se ti nasakujou jednotky, a pak to prostě všechno jde postupně a ten prostě cápek to není schopný je udefat, protože on tam žádné jednotky nemá. A ty to prostě jenom takhle ničíš a jenom postupuješ dál a to by se to postupně stakuje a učí to ze všech stran. Vajtové jednotky prošáš někam k Sauronovi, what the fuck? Co to vyděláš, že jste to vyděláš? Co to vyděláš, že to vyděláš? Co to vyděláš, že to vyděláš? Čau, repáre. Už jdeš za náma? Ty přidáš, jo? Ale já zabiju tohoto. What the fuck, ty debil. Ty debil. Nice. Goldy navíc. Goldy zdarma. Jsem je dead, no. Co já mu to všechno tady zničím? Hej, on jde na trojku, a ten woodcast, ten galan. Jo, nejsme schopni zničit, vole, vedvou. Á, já ho zničím. No, to je ničím tavarky. Jsem taky na trojici dávno. Aha, ten, já jsem zapožděnej. Já ho eventuálně zničím. To můžeš, kurva. Moje věška. Nice, sedíš, easy. Easy win. Já nemám dostatek konvertru, Aleš. Fun getting teamed. Oh shit, to nás odhalil. Já jako, tady nemůžeš teamitovat, prostě tohle je random, kam ty jednotky chodí. Právě no. A random se ta hra rozhodla, že se zrovna steamu s Whitem. To je, může za to hrát ta hra, že jsem si s tím steamoval, já ne? Tak steamu. Já za nic nemůžu. Všichni to na mě nastrčili. Ah, pičo. Jasný. Ale já ho Whitea docela zabijím docela. Tak jako když máš trojku. Já no. Jo no. Těžko. Jo ne, oni mě docela zabijí. Těho skoro zničili, koukám. No, zničili no. To je Whitea teďka. Já doufám, že budu doprava, vole. Já nevím kam půjdu. Já nevím, že budu doprava. Co jsi tam udělal za bisku, Sauron? Ty mě taky. Zajímavé toto. Úplně instantně jsem měl na tušně. Potřebuji více konvertru, ale mě to nestíhá ten jeden. My se zapadíme spíš nad jeho bází, my dva, vole. Jo, no. To rozhodl ho nechat na žilu.
Jo, mě se strany ničí. Já už budu mít na čtyřku v podcastu. No? Ten Kalen to mohl krásně depnout, kdyby byl chytřejší. On kdyby, on měl prostě druhý kastu na prostě, on kdyby byl chytrý a poslal pár baraků. Tak to mohl ještě depnout, jo, protože by měl jednotky, které by mu aspoň potankovali ty nějaký ty jednotky to... a turety by do toho mohly jít, jo. Jenomže on nepostal barák, ten neměl si jednotky na to. To je no. Tak je ničený. Je zničený. Vejte, jestli jsi tohleto teďku modře, tak potřebuješ trojky. Mám. Nemáš trojky, máš wooden towerky na dvojce. Jo, no, tak jako wooden towerky, ale už mám jednotky, které jenom ještě jsou prava, jsou na trojce. Hele, jdou proti Moralinovi, takže dobrý, ne? Proč jsi mi najednou zvedla popka ničemu? Baraxu, víc Baraxu, co chcete. Proč jsi mi zničil nic zvedla popka? A proč mi tady vybouchaly nějaké vešky? Jo, on mi to zničil, jo. Mikko, co tady děláš? Ježiši, Sauron prohraje. Sauron, teď máš čtyřku, ty vole, proč máš barakse? To prohraje úplně to samé, na to prohrá tam ten frajer, na to, že jenom barakse. Tady, tady, a tady, myslím, bude pojedovat jednu fišku, a tady vymlátí. Nejka, asi tím, kdyby na mě útočí. Hrný výmluvy. Jo, přesně tak, vole. Ne, ne, my tady vymlátí Nejka, my tady vymlátí mezi sebou. Já nejvýmluvy, vole, to tady je jako vůbec. Co tady zkoušíš? Co tady zkoušíš? Mátíte mezi sebou? Jo, já nevím. Se podívej, když se mátíš mezi tím tělo. Počkej, ty tak nedáváš, ne? Favrona. A už teďka pojedu ty do Axe teda, když ten je tak... No jenže to jsem měl jít mnohem dřív. Já mám strašně moc dřeva. To vidím, no. Jak jsi to udělal, že jsi postavil do baraxu? Teda tu věc. Když to může vykácet za to ptáka, jo? Mhm, samozřejmě. Aha. Tak to je divný. Ježiši. Vajkovo síly se rozdělili na půl. Do píče, co to já to mrdám, no to je jedno. No furt doplačíš můru, takže. To mi vůbec nevím. Rychle bajte, musíš to rychle postavit na trojku, ty vzbylý barakce a vyhraješ. Ale bacha Saurona, jak si neprokácíš, ne? Nahoru, vole. Lede, že bych to zastavil. To koukej, jak chodí ty jednotky, oni prostě neví kam mají jít. Kam oni jsou úplně zdegenerovaný. Ještě Saurona neprokácíš náhodou ven? To bys určitě nechtěl. Jo, já to beru vlastně backdoor. Ze zadu, víš, ze severu točím. Tak ty si byl poplával. Řekl, že mu fakt to potá ta čtvrková věžka jenom tyhle. Nejlepší je, že já jsem to málem defnul. Okay, já dělám něco zajímavého. Mně chybělo 300 dřeva na dvojku. Já udělám něco velmi zajímavého. Ne, ještě předtím, než udělám tohle zajímavého věc, tak udělám tady tohle zajímavou věc. Proč je vypadá? Hej, vole, za moje jednotky bugujou, vole, do píče. Místo tam se vrací. Ale oni se stakujou, že jo, a pak přijde obří armáda. To no, dívej se, kam jde ta obří armáda, vole, to zdrhá na sever, vole. No, voda se počká v bázi a půjde s další vlnou. Přesně tak. Já jim zatnu tipet, vole, jim to zastavím, má tu cestu. Hle, děláš bej tak, kdybys to potřeboval, člověk bude dostávat přes prdy. Proč nejdeš repáre další hru, pojď. Pojď repáre se nama, hore. Mají tady tam Lambor Outpost, se ti vyplatí postavit někdy dvě vlastně hodně dřeva třeba prostě doprostřed a tam, aby ti žilo, ne to portne k sobě všechny ty workery. Přesně tak, a pak přijde něco jako Mika a udělá tohle. Tak. Tady pro příště. Co tam děláš?
Dělej, mě to už nevadí, já už to nepotřebuju. Dobře, tak ještě dám tohle. Víš efektivitu? Poslal tam jednu taverku. Tak, teď sem budou chodit jednotky. Nebudou. Ne? Mm. Tak proč sem nebudou, no. Nebudou chodit nahoru. Nevadí. Bych musel zničit tady, nahoře. Procházej a musel by tam být worker, aby se nahagerovali. Dneska jsem vyřízený a už chci jenom jít do sprchu a spát. Škoda. Na taverku teďka nemám to, no. Nebo já tady vlastně jenom můžu prodat, že? Tak jo. Vojte na taverku. Nice, chytrý. Já jsem kokot. Asi překlik. Vojte? Ne. Co to děláš? Já? Nic. Co to dělá? To jako vážně. To je pěkná svině. Jo. To jsou daně, kámo. A dám trošku vážně. Pani Honza. To jsou prý daně za šikanu. Někde je. Někde je. Tohle mi se sem zdám. Zabýváš. No tak dám, že už není Miko. Nevadí, jsou to varkři, to je zlato. True, no. Kolik zlata? Hodně. Hodně. Zlata štělejte 7000. A vzhledem k tomu, že ty worky, co děláš v těch básích, se to portuje furt sem, tak neomezený přísun. To vážně, to bude. No, už to tak bude. Ježiš, ty worksy, jak se to naběhle. Zlata to mní fail. Typni. Tam ne, už tam nepotujou. Ne, moje jednotky. Já mám jednotky, mý dobrý strategy ještě vyhraje tu. To, já prostě s nikým nebojuji, tady prostě jenom tak nějak těžím dřevo a nic nedělám v podstatě. Točíš na mě? Neutočím. Worksy utočí. To je jenom taková nevinná jednotka, která vlastně nic nedělá. To je jenom takový tvůj feed malý, ale jinak vlastně... Co to je, taky nic taky, kurva. Ty z toho máš mnohem víc než já, jo? Pičo, ale já jsem mu jeho buildera sundal a byl tam během vteřiny, vole, proč já mám 30 vteřin do piče? Já jsem taky čekal 30 vteřin. Ale pičo, když tam byl během chvilky, vole. Pičo. Ale jo. Pičaš, kurva. Čekej, a ještě udělám jednu zajímavou věc. Víte, jak poznáte, že se Whiteovi mega nelíbí, řekne vám to. Mapa nelíbí, jo? Dobře. To je fakt. Já to řeknu na plnou hůbu, ale že to stojí za piču. Nebo budu se koukat a u toho usnout, tak dobře. Já řeknu, tady máš můj adresu. Okej, dobře. No? To si vážím. Na co to stájí, vole? Se tam postojí za veliš prdel? Ale já myslím, že nepřijede, víš co? Kurva, nepojedu. Já nepojedu do ciziny, kurva, nemám pas. To nevím, to musíš fakt už. Já vím. U vás to si ještě ne. Ale jsme spokojení s tím, co doma máme. To je pravda. Oh fuck. Pryč! Ne! Co to je za damage? Pojď si odsaď! Jsi mi dal na jednu ráno? Já jen stát. Tam nemáš přístup, vypadni. Ty vole, Bajtu, jak se tady staklo a nemůže to ven. Počkej, já budu proti čtverku. Ty jste prvé teďka prý na štěřku. To můžeme, kurva, jak to, to nejde ven. Dobře. Piko na moje věška. To je brutální. Přesně pro tohle. No, celé ono. To byla hrozně moc jednotek. To bych chtěl, aby něco prodal, že? To je brutální, no. Ne, já spamuju útok, order attack! Uměte to překonal, jsem hranici 450 tisíc lehnutí. Takže mají zase rozdíluje své síly, jim je to jasný. Jenomže pro ně každá mapa na hovno, v tom je ten problém. Ne, to není pravda, Vajt má pár rozdílových map. Jo, má, no. Ty vole, co to je? Já ty jednotky nesnáším, to je fakt. Když dají ovládat, tak je to úplně na...
Ne, jsi slušnej, vole, stojí to. Kam jde ten White? Pořád ty jednotky někam pryč? Nemůžu! Já jsem rád, že jsem je odbugoval. Neviděl, abych chodil do dvou směru. Ne, pomohl jsem, jde na mě určitě. Ne, to jde na mě. Ne, nejde. Já jsem všem bránit. Jo, dobře, tak to je v pohodě. Já to mrdám. No, z nima speňme. Jak to uhlo? Jak to ne? Jak to není do toho švílu, jak jsi tam okopal? Ty no, workři tady. Ježišmarja, my tady nedělají workři. Mě to nevadí, já z toho mám peníze. Právě no, hrozně fídíme. Jak je zabíjí na dva hity. No, já jsem se s ním potkal, najít moje peníze. Já jsem si říkal, že mě jak najednou skáčou peníze hrozně moc. Tak jako, já se, počkej, ale to bych neměl, to bych měl zabít. Jo, oni tam jsou po jednom. Nice. Tady Sparta style nefunguje, oči, co to zkušáte? Nice, jdu jim pomoct. To je Sparta, no, to je ty vole Battle. To vůbec nepomáhá, ale... Battle of Chernobyl. Můžu to odkopat a pustit to všechny ven, ale nevím, jestli to chci udělat. Když se transformuješ, máš jenom 100 HP, jo! To je pravda, to je pravda. No, já jsem to zhořel ty stromy, no. Tam bylo pále. Přesně tak. Teď peněz, až to na mě přijde. Jatku. Peška to úplně všechno vykosí. Už to chápu. Ti lampr exportéři dělají goldy ze dřeva. Všem je to jasný. Ty vole, to minulý, že jich měl asi 10, ty vole. Jo, ale já myslím, že dělali dřevo ze dřeva. Tak dělali, to minulou velice dělali. No, dělali právě, no, já jsem se kři... Tak dělali peníze, to potom musí... Já to změnili. Jo, jo, určitě. No, tak to uděláš několik těch, volkou metu upgrade, než to na max, že jo, a... Udělíte ke mně. Ty nemáš na pětku, vole, hlavní budovu, já už jo. Já už jí dolepču. Jo, no. Já jsem to už mám. Ty jste prdeli, vole, ty čurává, ty jste štý, vole. Se divím, že vaď na to chod nemá být ty, to, dřevo, ty jo. Řekej, jako, dívej, co se stahují, vole. To je stanou jednoduchý rozkaz. Útok. To je jediné, co po tak tady vidí, že to ty vystávající vojsko prostě bez problémů zvládá. Přesně tak. No, to jsou nějaký endgame upgrade. To je zajímavé. A ty se jebat toto. Kam se vracíte, máme útok, vy čuráci. To je dopředu, a ne dozadu. Já naučím, vole, jak zase to leze na to. Já to jedu. Vůbec mi to nevadí, vajte. Pal do piče. Jak můžeš dělat dřevo ze dřeva? To hraje za Francouze. Já dělám z dřeva zlato a ze zlata dělám dřevo. Jo no. Právě, z dřeva děláš více zlata a z více zlata děláš více dřeva. To je takové perpetuum mobile trošku. Perpetuum mobile. Byla tady u mě. Dělám byl mám. More lumber is required. Tady lumber není required. Jí zase lajte. Ne? Ne, vůbec. Zase nevím. Tohle... Ostřebuji ty worky na dřevo už. Proč se to spawné tak debilně? Pracujte. Pamba na faktule. Přesně tak. Jo, taky jo. A to dělá ta vrána. Hej, jsi taky takhle jednou instakil. To jsou dobrý cheaty tohle. Je to cheater. Ta vláda tak máš málo životu. Ale já bych ne, ho reportnul. Ale ne, že to dorazí, aniž bych se proměnil vůbec za toho ptáka, víš?
Jo, Vajte, reportem ho, sráče. Hej, to cheater, vole. Ne, to cheater. Oha, to je taková... A co zval 30 vteřin, vole? Tak koukaj, mi se to taky buduje. A furt ti tady dopředu, vole, jedno, jeden se ti vrací. Jo, to je bug, ty vole, mě se jich vrací 50 minimálně, ty vole. Ah, byl mi přirovnaný, kamaráde, byl mi přirovnaný. Jste připraveni na pořádnou archerku s multishotem, která má ještě navíc... Netěžím dřevo. Podívej, Niko, podívej se ke mně. Jo. A dřevo netěžím vůbec. Nedíval by se, kdyby se tu ten rok s Blitzkonem něco stalo? Nebo se uzavřel, protože tam půjdou idioti s cedulemi Free Hong Kong? Kdybych sem hrál za Hrancoze, tak se hned zdám, přesně tak. No, konečně budu na sebe. Až stejně to neprplatní, když já tady to hrál. Hnedka bych si vzdál. Já mě ta hra nebaví, vole. Mě nebaví hry, kde nemůžu ovládnout, to... Kdyby aspoň chodili v běžkéru třeba hodinový hrtiček, že všichni... Víš co, že by to bylo takový, nebo ne, asi no. By se to vybralo dva týmy proti sobě, víš to ne, že to je randomně. Ty zautočíš na jedno, ten Berna zautočí na tebe, aniž by to byt šly jednotky. Kudu. Ne, a píkač. A píkač. Na mě. Pak jde, ty jdeš na mě. To je krásná čára, fialová. Takže to, že ty jsi růželi. No, nebo růže má. Hej, že jo, pojej. Růže má je bez. To je barián tam jeden. To mrdám, vole. Co se bude mít, vole, 120 HP. 120 damage. A zase se vracím. Proč ne, vole? Co to je? Tak mají jít dopředu, ne? Já můžu zničit, kurva. Ne, aby se levili další, aby se potom mohli stáhnout. To je taková... Ne. A kde tam má toho zvinu? Už to sere. Sere ten růžovej tady, kůzerem. To tam nepropušuješ. Nemám šanci, vole, ty jo, jednotky mají větší damage než já, vole. Až se u toho 30 krát rychleji upgradeuje, vole. Nic to nekuchne, ale z ničeho nic se to prostě nekrytne, vole. To musíš uvnit. Tak jako, jasné, taky musím umět, vole, stáhnout cheaty, že? No, taky jo. Co tam? Fialový za chvilku skončí. Kdo tam má toho zhenu? Nevím, já to neslyším. A jo, až tady mě to. Tak si podívej od koho, vole, já to tady no, nevím. No, to nevidím. Tak jako... Ale vypadá to, že asi buď Sauron nebo Moradin možná. Jeden z nich asi. Prosím. Já si myslím, že to je Sauron. Asi jo. Já ho zvědomí nebudu. To je dost možný, no. To nevím, jak by bylo možný. Ty jsi měl mutlý, no, tak ty můžeš, jenom víte, můžeš, no. Tak hlavně já mám studio jen krát, že? Právě no. Pak mám zvlášť ještě sluchátka, jako. Takže tam nevím, možná by byla změna. Přesně. Tak už mám račerku s multishotem, takže už by to mělo být v pohodě. A? Jo, už by to mělo být na pohodu úplně. Čiže vlastně kapitána. Potom asi normální archerky a prísty a workshop, který stojí 70 tisíc. To zdražil strašně. To není 50. To je 70. Co tě mám za upgrady? Attack speed damage pro level 5 melee units. To se bude zajímavý, ty vole. Vajte, get ready. Ne, nejsem. Prepare to fight. Teď víš, jemu se vás takuje, ale mě ty jednotky prostě se budou stakovat. Tauro neudělal něco z toho zvory. Tyhle, tam ten je hodně nebezpečný, ten červený.
Se vyrábí ten červený kůl. To je Mika. Já jsem červený, no. Já ničím fialový. Já se snažím zničit Vajka. Vydrž pičo, čítere. Já dělám ať. Jaký tvůj plán vychází? Já dělám ať čerky a prísty. Že kapitána by to chtělo. A workshop. Ty tam máš hrozně moc těch jednotek. Tež se kaj. Toto je Sparta, vole. Pár jich drží hromadu. To je ano. Chce Sparta. Já o Spartěny. A nějak to začíná procházet. No tak jasně, teď to čekám na vývku, jo. Počkej, pojďte tam pojel 18 a pojel 17. Tak už ti neřekl, to nevím ani já. To potí, víš co, proto ovládá to počítač. Ano, to ovládá počítač, no. Proto je to tak na piču. No, kdybych to ovládal ty, tak je to víc na piču, podle mě. Protože tam, to se právě můžeš spojit snadno. To bych ani si ovládat při těch 12 v jedné četě. No a ještě navíc, no právě, takhle to ovládá samo a je to lepší. To je dle mě... A to ne, o to ne, že jo. Tak kapitána už budu mít teď jenom 70 000 na workshop loč, což bude trvat. Pěk, čekaj vole, se utočí prostě, oni se budou držet dál od těch turetů, kurva. Mrtky vole, zasraný. No, je to zapugovaný. Tak oni chodí, že jo, dopředu, ale je to pomalý. Mladina se mi to nelíbí, on to má tam nějak moc takový. Já to nemůžu. Tank, Miko. A ten už dělám, no. No a ten fialový docela to nedává. Pojďme ho ničím. No vidím, no. Ho do ničím. Půjdu možná na tebe. A. No dám, a tam máš nějak moc... Ranger, tam máš nějak strašně moc zastakovaných jednotek, ne? Tak to mám, nemám šanci, vole. Já nemám na to dřevo, já nevím, kde beru. Kde čoru jste dřevo, vole. Máme víc woodcutterů. Já nemám ani jeden woodcutter. Jo, to je připomínám. Dobře, on je hacker, on vyprodukuje, no. On jede přes to slato, že jo. Tak vás zamí. Já jsem se skoro prokopal Sauronovi. Já jsem se skoro prokopal k Sauronovi, ne, vole. This is Sparta, ten ta parodie, víš co. Jo. Mám to trochu stakový. A jako držím se, ne? Já nedám svůj kůži za lacinu. Přesně tak. Spadou ti tam dva tanky, užij se. Tanky. Ty už máš tanky? Pohodě, no, 220 000 damage, Sparta. Já počkej. Ale od Mordia to jenom sypou si ty baraxy, bo to nedělá nic jiného, jenom baraxy. Jo, no. Tanky jsou hovna, já stačí upgradenu. To. Tady je malej damage. To dělám. Jo, ty musíš mít takových peněz, Vajta, tyhle. Vůbec právě! To je divný. Já máš těch jednotky. Já taky nemám peníze. Pojď tam jde a tak. Já se jako se teď už konečně se dostali na dost celé ty turetky, takže to je ničeho zase. Já v prdeli, já nemám nic. To asi nedám. Jo, Miko, to jsem přesně říkal. A neříkal jsem nic. Říkal? Ne. Pozdě je parasu. Tak pozdě bereš, když jich mám plno. Zastavil si je pozdíš než on? Ne, úplně stejně. Zastavil si pozdíš než Sauron, prostě na to prohráš. No kdybych je stavil dřív, tak akorát nafidím toho zelenýho. Právě že ne. No teď mám úplně stejný baraxy, jak on. Stejně baraxy jak on. Jednotky. On má 5 baraxů a já mám úplně stejně jak on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177
On měl být lidi retardovaný, tyhle. Já jsem jenom nic dřív měl na 5C, já jsem měl všechno dřív. To no. No vidíš, to nebylo tím, že jsem měl dřív, že jsem měl, měl dřív. Ne, no tady já jsem měl mít, já jsem měl víc Baraxu než on. Čím jsem měl mít Baraxu, vole? To jako já mám mít 4x silnější než nepřijít, abych ho vůbec zabil. Ty to bullshit, ne? Bych měl mít. Já jsem bych měl víc právě. A ty kolik měl prej 8? No, já jsem měl od každého jeden typ a potom tři další pro rytíř aspoň. Já jsem nerozesílal pozvánky, co to tady zničal? A já měl minimálně 9. Hej, pičo, tohle mám zničit jak, vole? Ty máš, to ty má zničit tebe. To je ničí, protože jo, je to skorovaný buger, zase to bugnul Šulin. To jsem bugnul. No ty jednotky, ty byly v té bázi, oni neutočili. No nic, adios. Neutočili, ty byli v té bázi pořád. Já no a na koho? Na mě akorát. Ne, na toho fialovýho. No když byli v té bázi, tak jako utočili. Utočil na tebe. Ale já to tady farím. No na mě, tak jak to, že neutočí na fialovýho, ne, vole. Díky, vole, dvěma vojákama, nevím, jak se tam dostali, ale jsou na. Když utočili na mě, tak neutočili na fialovýho, ne asi. Tak to je dobrá farma, no. Krásně se XP, no, 14 životů. Jo, pobíjte se mezi sebou, stříbr, no, ale brz, bohužel to slíznu. To je to. Když se bugeři vyhrá, je to prostě nejde hrát. Kouro vyhrál bych, tak jako. Fucking buger. Aspoň nevidíte, že tam opak stojí za velich prdel. Přesně tak. Vždycky vyhraje fucking bugeři. Když to nemusíte myslet a vyhrajete, jak učíte myslet, tak jste prdeli. A že tady vyhrál. Pit, bite 2K19. Nemyslete, útočte, vyhrajete, myslíte, prohrajete. Nemyslete, prostě jeďte... Co vlastně s Vajtem? Já jsem myslel, abych neviděl enemáky a vrhoval jsem, takže souhlasím s Vajtem. Tohle bude fight toho dělat. Poslední fáze hry jsem měl tu inkam. To kdo koho přetlačí, vzhledem k tomu, že se to tlačí ze všech stran, tak... Tá, tak mám rád jiný dead. Tam ty tanky jdou čistě po budovách. Hm? Aha. Ty tohle máš napsaný. Ale ten jejich armor je nechutnej, ty vole. Ten, když se tady upgradeí, tak... To je za spell, to prostě. Tarkov. Ty ty vole, je tam co spelly, vole. A to Tarkov byl, mohl prostě sejít, ne? Co jsi za ten staff roll? To je taverka. Já si odskočím napít. Třeba to hrajete zatím. Jo, se taky skočím pro vodu. Jo, já nechám obrazovku na Moradinovi. Všichni vidí, jak skončil. Nebyl dostatečný bugar jako Sauron. Lepší bugar vyhrál. Bugar, já tady nic nebuguju. Mhm. Vyhrála tanky. Tohle je Dudas. To tanky jsou strašně OP, oni mají za první start všechno životu a ten jejich armor je nechutný. Právě. Tak tanky jsou úplně broken. Tak je pravda, že ono ti to zastaví, ale ty vole, myslíš, že ty takhle náguješ prostě strašně moc jednotek a ostatní ti to můžou lidi zabíjet. Ty tanky ti prostě rozstřílej báze na srdčku. Tak nestyka se tam stakne, ale tobě zase. Ty ten tank ani neutočí po té turet, on se k ní dostal a nevystřelil prostě, ani nestřílí. Ty jenom jeden. Ale jenom jednou. Trefil ždibíček tu turetu. Ty tanky jsou hovnu, ty nestav. Oni jsou dobrý jako tanky, no. Jako support, no, jako zopárik tam venci, postav. Venci desetka. Já mám jednu budovu na ně. Desetka HP, 8 armor, pohodič. No, tak se ho ještě bugeři vyhráli. Ne, ještě to seri. Moravně to možná i vyhraje, ty vole. Ano, to přebugovalo prostě. Tanky jsou na hovno. Tanky by to prohrály, vole. Jsou na hovno, no. To měl stavět. A oni ti taky nejsou špatný, oni ti to prostě přeagrujou jednotky, aby ti tvoje jednotky tam mohly útočit, ale ty potřebuješ si dostatečný počet jednotek na to, no.
Tam díl k tobě. Myslíš, že to tak má 10 HP, to si jsou marmot. Nabyste to? Fortify, jo. Myslím, že máš Sauron nějak málo jednotek, ne? Ale tak málo, to by moc zabít. Já to asi odvázím díky mým. To, ono je podle mě lepší masovat ty Woodvariory, než vylepšovat, nebo Woodvariory jsou hrozně zelní. Kvůli dva dioři jsou strašně OP. Mám on si tu nekladil, protože oni pak si začal si bubu ještě na potom nahoru. Bo víš, že na vajta, že jo, to tam prostě chodil po pár jednotká, které to prostě prostřílej. No káš, tyhle, to je hodně zajímavý. Ty tanky to hrozně tankový a ty jsi tam dostala velká vejva. No, přesně, no. Ty tanky dají na to, co potřebuje super, no. Ko, na tankování jsou super, no, tak na tauntování. Na tuntování. Čau sirope, zdravím, vítám tě tady. Remíza jinak bude do nekonečna. Ale ještě se podíváme na tenhle obrovský push. To tady drtí Sauron. Jinak uvidíme, no, jak to tady dopadne. Tanci tankujou šípáky. To taky no. Němci versus Rusáci. 1944 polarizováno. To taky no. To je fakt. Počkej, on to chodí s tadyma, jo, to se to nějak prokopalo. To já. Interesting. Pak je nějak dobrá strategie, je prostě to nějak prokopat, tak aby ti to nešlo proti těm tavarkám, šel to třeba na barách. To by to musel zastávat, jsem ty hejtle. Kopu znova jenom, jo, potřebuji svoje dřevo. Kdyby to Sauron propálil skrz ten les, víš co, tak mi to... Já jsem to udělal, ale on to zase zadělal. Ani nevím, že? Počkej, můžeš stavit stromy, bát? Jo. To máš ty grow trees, že jo? To je docela open. Co zase začíti? Kde mám emote? Já jsem nahrál nové emoty a ty staré se smazaly. Nebo ten starý. On smazal. Jo, všichni mají to cheaty a já to tvrdím celou dobu, že to jsou skoro ani bugeři a cheateri. Vej, proto jsem skončil jako první, mě pročítovali. Přesně tak, se tam zabugoval a pak to zničil Vajta, zničil mě a zničil Fialovýho nebo kdo to tam byl a ty zničí tebe. Ty fucking buger si, ticho buď. Ty jsi takhle Mika vyhrál, minulou hru už to hrál podruhý. Já nevím jak to bylo už, musíš se podívat na video. To bylo asi celou mapu ty blbče, vlašel jsi na mě ze 4 strán? Ne. Jo. Neprobugoval jsem mapu, to jsem jenom zničil rychleji toho jednoho, než ty jednotky tam našly druhé. Jo, myslíš si střepo celou a pak jsi šel na mě, jo. No, přesně tak. A kde se ti nastakovali všude jednotky? Já jsem nešel ze tří strany, tebe se ti zdá. Jo, šel? Nešel. Maximálně ze dvou. Ne, ze tří, protože ne. Jsi nešel ještě díro, co jsem se udělal. Jakou díro? Tam žádné díry dělat nešly. No, asi dva díry ze stromu, ne? Co jsem skácel. Jo, tak tohle. Tak to já nevím, co si udělal ty za díru, ale rozhodně jsem nešel. Rozhodně, já jsem tři lidi nezničil. Respektive takhle, abych na tebe šel. To, že si ty udělal díru navíc, tak to je tvůj problém. Ne, ta díra tam byla taktická. No vidíš. On používal cheaty a proto nechtěl, aby to bylo nikde vidíte, to je to na záznamu, se můžu podívat. Jo, nikde to tam je. Že jsem žádný cheaty nepoužil. Jo? Ne, cheaty tam nepoužil, ale bugy jo. Ani bugy. Tady přijde reportor, tady to jeden. Report je to toho, tam černo za bugy. Já bych repnul Sauruna, ten bugoval celou hru. Ten nic nebugnul. Ale jo, bukneš to. Jinak to nejde vyhrát, než to bukneš. Já jsem zrovna k nepříteli stejně nejdál, vole ze všech. To vyhraje to někdo, kdo je mezi nepřítelem, kurva. Jo no. Nejen to muselo chodit ze dvou stran potom, no, a nic. No, Sauron už vytvořil druhou frontu. Na západní frontě kli. Rok 45, kolorizovat. Ty archerky máš tam pokrutý, ty vole. Nevadí. To i kdo hrou tu díru, ne? Ty má. No, no. To je pěkný podraz to bylo. To je prokopu.
No ty jestli ta enčiny toho moc nedělají do těch taverek. On má 10 000 HP, jo, aha. Právě za to. Když to má ještě fordity, jo. Víc se ale nebych fokusoval ty barakse. A to bude fakt nadlouho, já to asi vypnu. Dva bugeři vyhráli, to je moje... můj závěr. True.